Ahoj, vítám tě na kanále Racoel TV. Dneska u domácího lifehacku. Tohle je homemade magnetická miska. A proč za tu misku v obchodě platit tady 300, když já jsem si ji vyrobil tady v podstatě skoro zadarmo. Základ té misky je víčko krabičky od hodinek a silnější obdélníkový magnet. Taky 4 šroubky s matičkama, co jsem koupil v místním železářství za 5 korun. Ta miska je udělaná tak, že je trošku ze šikma, abych viděl, co v ní je. A taky je udělaná tak, že vlastně na tom středu, jak je ten magnet, tak to pole magnetické je nejsilnější a vlastně ke krajům ten magnetický účinek přestává být tak silnej. Má to jednu takovou krásnou výhodu, že když máte nějaký šroubek, tak si ho posouváte směrem od toho magnetu a krásně pak si ho můžete vzít bez námahy a je to jednodušší. Tady vám vlastně názorně ukážu, jak ty šrouby na té misce drží. Takovou magnetickou misku dokáže vyrobit skoro každý. Já doufám, že se vám takovýto videjko líbilo. A u dalšího lifehacku zatím čau.